Takže ahoj kolegové a kamarádi. Na začátku videa bych chtěl ukázat, co jsem dostal od Fandy a od Karla na té benzíně, co jsme se sešli. Takže v minulém videu jsem si postěžoval, že bych chtěl najít komplet celou rolničku. No a Karel mi dovez takovouhle komplet krásnou rolničku i zvoní. Takže Karle, ještě jednou moc krát díky, vážím si toho. A Fanda, ten mi dovez moji výhru v jeho soutěži. Jedná se o kravatovou sponu SDP. Takže Fando, taky děkuji. A ještě jsem dostal od Karla, jak jsme se sešli do toho bunkru, to uvidíte ve videu, takhle krásnej, zachovalej jednofenek z roku 1852. Karel ví, že jsem spíš kolečkář, že mi válka nic moc neříká, takže kopnul také nádherný fenek a dal ho mě. Takže Karle, ještě jednou moc krát děkuju. Tahle mince půjde rovnou do mý sbírky. Tu ještě nemám, s ní mám radost. Tak a co se týče toho videa, bylo to poprvé, co jsem byl s klukama na hledačce. Po třetí, co hledám, to bylo v lese. Doufám, že se vám bude video líbit. Myslím si, že i se zasmějete, hlavně tomu mému monologu. Ale nebudu předbíhat, video vám řekne víc. Takže díky za shlédnutí a zatím. Takže ahoj kolegové, kamarádi, dneska jsem na hledačce s Fandou a s Karlem. Čau. Takže jdeme si to užít a doufám, že budou nějaký pěkný nálezy. Jako první signál z lesa. Tady máme opičkon flíček bez zdobení s ouškem. Tak jdeme dál. Tak tady se maká, tady to je cvrkot. Herda mravenec práce všeho druhu. Ale jak jezdí, co? Tak ty lesy nejsou pro mě. Kde to člověk nezná a signál tady je nulový, jen tísňové volání. Pomoc! Tady nějaký rozcestí, nějaká oplocenka. Kluci se mi ztratili. Už asi po 15 minutách, co jsme vyrazili, natěšení se rozeběhli jak stádo strnek. Tak teď prej dovoláme se, že na sebe budeme hulákat. Já tady hulákám už půl hodiny a nikde nikdo. Haló! Aspoň, že to je hezky. Fanda má dobrý titulek na video. Jak jsem našel tyhle nálezy a ztratil jsem můžouna. No jo no. A hlady a žízní tady neumřem. Za chvilku asi vyrazím k autu, protože to nemá smysl tady někde bloudit po lese a hledat je. Zlatý pole, když člověk o sobě ví a ne když tady za každým horizontem se ztratí. No, takže válka není pro mě asi. Teď jsem snědl studenýho bušta, protože jsme se ho měli opejkat, jak bylo Fandy ve videu
toho bunkru. No jo, když já nevím, jestli doleva, nebo doprava, oplocenka mě nepustí. Když tady na ně ulákám, tak nikde nikdo. Zajímavá hledačka. Odhazovák plný bordelů, asi 2 lžičky, plechovky, takových kádeček jsem v životě nenašel, co tady. Tady ty Rusáci měli piknik normálně. Pro válkaře asi ráj, no, pro mě teda určitě ne. Zlatý políčko. Jo. Tak bude aspoň video tady takhle, jak člověk zabloudil v lese. No nezabloudil, oni mi utekli, já nevím kudy tudy. Jinak kde jsem, to vím. Kudy zpátky k autu taky vím. Jenom nevím, kde mají ten bunkr. No nic no. Kdybych náhodou se dlouho neozýval, žádný video nebylo vydaný, tak sledujte v 7:30 zprávy, možná tam bude, že jsem tu cestu k autu zapomněl. Tak se mějte. Zatím. Teď tady projel cyklista, takový mladý klučík. Tak jsme se dali do řeči, jestli to tady náhodou nezná, že hledám takový bunkr do skály vytesaný. Tak mě poslal tímhle směrem, že 100 metrů něco takového s ohništěm by mělo být. Ale říkal, že to tady nezná, že to je poprvé. No tak to jsme 2. Takže to jdu zkusit, jestli to je ten bunkr. A jestli tam ty kluci ušatý dorazí. Tak ten bunkr v té skále jsme našli. Ohniště je studený, kluci tady ještě nebyli. A ty tady šli 2 touristi. A tady 2 auta by měly být kousek tady odsaď, musí uknout. Tak zatím. Tak hodná paní turistka mě poslala správně za klukama. Konečně jsme se našli. Už opejkáme. Takže jeden studený bůř, teď si dám 2 teplý teda. Ale naštěstí bál jsem se, abych klukům neskazil hledačku, že mě hledali. Naštěstí mě nehledali prej moc dlouho, takže je to všechno v pohodě. Takže jo. Takže na zprávy v 7:30 se koukat nemusíte, jsem zachráněný. Zatím. Tak, teď jsme tady kopli signálek. A je to jednofenek od Adolfa. Vyčistím, ukážu. S klukama jsme si dali buštíka, takže plný síly. Všichni už tady kopem. Dáme vzadu Karel, tady vepředu Fanda. Jedem jak bobři. Tady doufám, že ještě něco pěkného napadá. Tak, něco jsem kopnul. Vůbec nevím, co to je. Nechám si od kluků válkařů poradit. Nějaký označení. Nevím, kluci mi poradí. Na této lokalitě je suprová hlína. To se sype, to je úplně paráda. Kdyby taková hlína byla všude. A teď se mi podařilo z té skvělé hlíny vyndat i takovýhle ruský vojenský knoflíček. Paráda. Vyčistím, ukážu. Máme tady další nález.
Nevím, co to je, kluci válkařský mi poraděj. Nějaký označení. Nevím. Až se rozvím, dám do videa, budu moudřejší. Tady to mi absolutně nic neříká. Tak, další signálek. A máme tady další knoflíček. Já to asi budu muset před fandou utajit, co jsem tady všechno našel, aby mě sem ještě někdy vzal. Máme tady další kolečko. Tak, tentokrát to je jednohalířek. Roku 1953. Tady byl ten jednohalířek a hnedka vedle signál a je to hliníková koruna roku 1950. Bohužel tady je napadená tím morem, takže nejsem si jistý, jaký bude stav. Ale počítá se. Tady byl ten jednohalířek, tamhle byla ta koruna a hnedka tady takovýhle knoflíček. Takže to je tutovka, to někomu se utrhl knoflík na kapse a trousil. Takže jsem se nesplet, protože dírku po knoflíku jsem ještě propít. Byl tam signál a máme tady další korunu hliníkovou 1950. Ale mrzí mě ten stav, protože tady už jak napadaná tím morem. Ty hliníkový koruny se zrovna často nenacházejí. Obávám se toho stavu, no. Vidím. Vyčistím a ukážu. Tady u toho stromku byly ty koruny a ten halíř. A tady kousek pod nima vojenský knoflíček. Takže to tady zřejmě ztratil nějaký, ale i s lávkou. Nějaký vojáček. Vyčistím, ukážu. Tak o kousek dál další knoflíček s mečema. I souškem. Tak nakonec tam byly dva knoflíčky v jedné díře. Doufám, že nenarazím na toho, kdo to nosil. A máme tady další knoflíček. Ten je teda nabouraný, ne ode mě. Čistíme, ukážeme. Tak tady byl jeden knoflíček. A o kousek dál. Druhý knoflíček. Tak na to, že jsem byl poprvé na válce, tak si myslím, že mluvek docela dobrý. Kluci mě vzali na super místečko. Takže doufám, že se vám video líbilo. A budu
budu se těšit u dalšího. Tak, zatím.